Dobrá, já moc děkuji, že jste sem dorazili. Já mám dneska hovořit s vámi na téma probuzený muž a vědomý vztah. Mimochodem je hodně zajímavý, že tady je tak půl na půl ženy muži. Teď si říkám vlastně, co inspirovalo a vedlo ženy sem přijít. Jestli můžete takhle na mě zakřičet z... Probuzený vztah je od muže. Probuzený vztah, aha, vědomý vztah. Jak vypadá vědomý muž, jak ho poznat, že jo? Jako poznat takhle v tom davu, když někde jdete, jak poznat vědomýho muže. A ten vědomý toho chci. No, ono takhle nefunguje právě, no, bohužel. Je pár věcí, které vlastně zapotřebuji jsem na začátku říct, a to je, že jednoduché návody na nic v životě neexistují. Vždycky všechno má nějaké hlubší souvislosti. Ale když bych to trošku jako rozvinul, tento vaše očekávání, tak samozřejmě je fajn, pokud vím, co nechci, a taky vím, co chci. A pokud chci vědomý vztah, tak je dobré vědět, co to vlastně znamená být ve vědomém vztahu. Pokud chci mít vedle sebe probuzeného muže, tak vlastně jaké jsou nějaké parametry probuzeného muže, jak vypadá nejenom tedy fyzicky, ale i jak se projevuje. A samozřejmě ono s vědomým vztahem a probuzeným mužem ještě je tam zapotřebí jako jedna věc, a to je samozřejmě i také probuzená žena. Ano, dámy, nelze pouze mít ty požadavky. Mně by se líbilo, jako Mrazíkovi, dej mi ženicha, dej mi bohatství, dej mi království, ale je samozřejmě taky zapotřebí si říci, co sama vlastně do toho přináší. A o tom všem bych s vámi dneska si tady chtěl popovídat. Protože právě, kdo to je probuzený muž? Mimochodem, možná si všimněte, já použiju výraz probuzený muž, nepoužijem ještě výraz vědomý muž, jo? Protože ono i vědomý vztah je jakoby velmi silný výraz podle mě, protože ta otázka, jak vlastně vypadá, úplně na místě, a já myslím, že je to asi tak podobné, jako říct, já vím, jak vypadá opravdová láska, nebo já vím, jak vypadá ideální vztah. To jsou všechno nějaká naše měřítka a obávám se, že nikdo vám stejně, nebo definice každého jednoho z nás se určitě bude lišit podle toho, jak vlastně my vnímáme život, jak my vnímáme vztahy, jak vnímáme sami sebe, jaká zranění máme, jakými zraněními jsme si prošli, případně jaká jsme si vyléčili. A to všechno vlastně nás ovlivňuje a definuje náš pohled na svět, na vztahy, na druhé pohlaví. A možná vlastně jedna z definic probuzeného muže je to, že vlastně probuzený muž hledá příčiny ne v lidech a v situacích kolem sebe, ale hledá je v sobě. Klade si otázky, co to vlastně ta věc, která teď právě se odehrává, co to má říct o mně, jaké moje zranění to vytahuje. Ano? Já jsem vlastně zmiňoval už teď na přednášce, a když jsem měl ve 12 hodin mužský kruh, tak jsme se tam bavili o tom, že jsem si prošel nějakými vztahy, a jeden z těch vztahů, vlastně ten víceméně předposlední, ten poslední teď probíhá a věřím, že bude probíhat dlouho, tak ten předposlední vztah byl velmi, velmi intenzivní a nazval bych ho karmickým. Karmickým ve smyslu, že tak, jak se vlastně předtím nepovedlo žádné partnerce, tak této se povedlo ze mě vytáhnout úplně všechna zranění, která jsem měl. A jaksi moje reakce na to byly typické zranění, jako vlastně reakce někoho, kdo je zraněný. Jak reaguje zraněný tvor? Co dělá? Útočí, naříká, lituje se, přesně všechny tady, všechna ta škála vlastně těch emocí, které se tady zmínily, tak přesně to se odehrávalo i ve mně. Cítil jsem se ublíženě, dotčeně, totálně s minimální sebedůvěrou, sebejistotou. Naopak zase v jiných momentech jsem se cítil a byl jsem velmi agresivní, protože jsem se cítil být zahnán do kouta. A když jste zahnáni do kouta a vlastně nemáte kam utéct, tak prostě útočíte. Útočíte slovně, útočíte fyzicky, to znamená, byl tam talíř, tak jsem s ním prostě fláknul. Jo? Situace, které jsem předtím vůbec nezažíval, vůbec jsem si nepřipouštěl, že bych je měl v sobě, tak vlastně tato partnerka, tady ten vztah, úžasně posloužili nám oběma k tomu, abychom si vlastně uvědomili, co všechno máme v sobě nespracovaného. Takže ono se může zdát, že takovéhle vztahy vlastně jsou
pro nás špatné a jako říct, to byl špatný vztah, určitě bych to takhle nenazval. Nazval bych to jako nesmírně důležitý vztah pro to, abych se mohl někam posunout. Já bych tady stoprocentně, dámy a pánové, nestál dneska a nemluvil s vámi na téma mužství, kdybych tímto vztahem neprošel, mimo jiné tedy, samozřejmě byla i jiná témata, která jsem si musel zpracovat, ale kdybych tímto vztahem neprošel, kdybych neprošel tím skutečným peklem, které s tím bylo spojeno, ještě další souvislosti to mělo, které nemáme tady prostor, nechci zabíhat úplně do detailů, ale vlastně to české přísloví, které se říká, to je, že nejlépe se odrazíte ode dna, tak mohu absolutně potvrdit, protože já jsem si prošel takovým dnem, které bych nikomu nepřál. Ještě do toho přišly nějaké moje depresivní stavy, objevil se nějaký panický strach ze smrti, prostě všechno dohromady zkombinováno. Musím říct, že někdy rok 2015 byl velmi, velmi intenzivním rokem. Ale na druhou stranu zase vlastně díky tomu jsem mnohé pochopil a dnes vlastně mohu s vámi dneska tady na to téma hovořit. A já se vrátím k tomu probuzenému muži, respektive k probuzenému člověku, protože to, co to vám teď tady chci namalovat, proto mám tady ten flipchart, tak se týká jak mužů, tak žen, protože vědomý vztah právě tvoří probuzená žena, probuzený muž. A já budu dneska mluvit víc jako o té mužské stránce, i když téma ženství a ženské věci mě hodně zajímají a myslím si, že jsem taky poměrně schopen o tom dobře hovořit. Nevím, jestli náhodou jste někdo nebyl, před 2 měsíci byl Evolution v Praze, tam jsem měl přednášku pro ženy, to bylo zajímavé, tam bylo 200 žen a přednášel jsem na téma, jak porozumět mužům. Což takové to zapeklité téma, že pochopit muže, jak vlastně přemýšlíme. A ne, že bych dal nějaký jednoduchý návod, ale já jsem spíš chtěl, aby vlastně ženy pochopily, že my muži jsme překvapivě tvorové s emocemi, že jsme tvorové, kteří za tou hradbou, kterou kolem sebe vytváříme a tím brněním, které kolem sebe máme a kde se tváříme jako totální borci, protože my jsme takhle vlastně vychovaní, že musíme vlastně svoje city skrývat, protože jinak bychom byli zraněni. Takže si vytvoříme kolem sebe ty hradby, vytvoříme si ta brnění a v rámci toho vlastně zjistíme, že úplně nejlepší, co může být, je, že hlavně nikoho dovnitř nepustit. Jo, takže před kamarádama hrajeme borce, před vlastní rodinou hrajeme borce, před vlastníma partnerkama hrajeme borce, před rodičema hrajeme borce, prostě všude jsme borci. Průser je ten, že v nějaký moment vlastně, jak si zjistíte, že vás to totálně energeticky vyčerpává, protože hrajete něco, co nejste. A čím víc je vzdálené to vaše skutečné já, ten skutečný Petr, Honza, Karel, Pavel, od toho, kým se snažíte být ve společnosti, ano, tak čím větší ta vzdálenost mezi tím je, tak tím víc vyčerpávající to pro vás může být. Takže já vlastně učím dneska muže, ženy, aby se v maximální míře snažili a pokoušeli vrátit se sami k sobě a být tím ve skutečnosti, kým jsou. Samozřejmě v rámci řekněme, jako společenského kontaktu, práce a tak dále, samozřejmě určité hranice to musí mít, ale na druhou stranu nemělo by to být tak, že když dneska mluvím teď tady k vám a mluvil bych s kamarádama, tak moje retorika bude úplně odlišná. My se můžeme bavit o čemkoliv, já nemám žádná tajemství, vždycky říkám lidem, ptejte se mi na co chcete, já vám se neodpovím na co chci já, ale na druhou stranu, není téma, o kterém bych já měl problém s vámi mluvit. Nemám, vždycky jsem to říkal, vlastně 25 let pracuji s lidma, o svých 20, vybudoval jsem firmu, kde jsem si prošel tím, když to snad úplně nejvíc nahoru, pak zase úplně nejvíc dolů, když o to přijdete a tak dále. A jako jedno z mých právě vždycky pravidel bylo, zeptejte se, co chcete, protože já chci být pro vás maximálně transparentní a autentický. Pojďme k tomu vlastně, k té otázce, kdo jsme ve skutečnosti. Jestli jsme tím, za koho se máme, anebo jestli jsme skutečně tím, kým jsme se narodili.
Protože v tom, na tom je to zajímavé. My se vlastně narodíme a ty děti, když se to říká, že to je krásné miminko, to je čisté miminko, a nemyslí se jenom čisté jako fyzická čistota, hygiena, ale ta nevinnost a ta upřímnost těch dětí. A to všechno se nám na dětech strašně líbí, přesně do té míry, dokud nás to začne iritovat, protože někdy ta upřímnost a taková ta čistota těch dětí nám začne zrcadlit, že nám to vlastně chybí. A my se snažíme potom ty děti zaškatulkovat a někam je vtěsnat, něco ve smyslu, to se smí, to se nesmí, pozdrav paní učitelku, jak to, že jsi řekl ahoj, proč jsi neřekl dobrý den, jo, a další prostě věci a celý ten vlastně společenský systém je postavený na tom principu, že vlastně se snaží nás všechny někam zaškatulkovat. Ano? To znamená vlastně ty role a ty krunýře kolem nás už vlastně jsou nám vytvářeny v dětství, aniž bychom my dokázali nějakým způsobem proti tomu bojovat, protože jako dítě jediná varianta, kterou máte, je, že zlobíte. A když zlobíte, tak ještě více zaškatulkovaný tím, že jako to je ten zlobič, tak toho musíme ještě víc jaksi nějakými represemi ořezat a tak dále. A právě vlastně v rámci svého podnikání, kdy součástí toho bylo, že jsem vedl lidi, měl jsem pod sebou 800 lidí, přes nejvyšší management až po vlastně obchodníky, tak jedna z pravidel, které jsem vlastně pochopil, bylo, že základ je pochopit lidi, pochopit a poznat, kdo ve skutečnosti jsou, ne jak se před vámi tváří, co říkají, ale co ve skutečnosti tím myslí, kdo ve skutečnosti se schovává za tou šlupkou, kterou se chtějí nějakým způsobem ukázat. A to mě vedlo vlastně k tomu, že jsem si řekl, že chci, tak jako jsem se tím prošel já, tak i ukazovat ostatním, že dává smysl skutečně být sám sebou a abych to nepovídal, ukážu vám, jak vnímám to, kdo vlastně ve skutečnosti jsme. Protože náš život v zásadě je tvořen třemi oblastmi. To jsou tři oblasti, které jsou, které vlastně jakoby žijeme přirozeně a patří do našeho života. Ta první oblast, možná vás to zarazí, co tam napíšu. Napadá vás něco, co patří do našeho života? Co je nedílno, prosím? Rodina, práce a společnost asi obecně. Tak, super. Rodina a práce, ano. To jsou skvělý, to tam napíšeme. Tak já to tam hned takhle šoupnu. Napíšu tady. Já to napíšu takhle. Já, je to vidět? Jo? A napíšu k tomu vztahy. Jo, protože já vztahy znamená, že samozřejmě je to nějaká moje rodina. To znamená v rámci rodiny partnerka, partner a děti. Pak jsou to rodiče. Případně sourozenci. A pak jsou to vztahy, které máme na úrovni přátelských, kamarádských vztahů. Já o tom budu hovořit, zkuste, já vždycky budu v některých těch věcech víc mluvit jako k mužům, protože máme tady téma probuzený muž, tak i pro ženy, aby vy jste vnímali, jak vlastně my muži fungujeme. Když tam bude něco specifického, co bych považoval za důležité zmínit vám, tak určitě vám to řeknu. Jinak samozřejmě není problém odcházet, přicházet dle toho, jak budete chtít. Takže já a vztahy. Pak jsme říkali práce. Ano, to znamená já a práce. K tomu se ještě dostaneme. Ale to nejdůležitější tam nemáme. Tak, super, kdo to řekl? Výborně. Máte bod. Přátelé, úplně nejdůležitější a na prvním místě, a je úplně jedno, jaké životní situaci se nacházíte, kolik máte dětí, kolik máte partnerů, prostě vždycky na prvním místě jsem já jako člověk. Uvědomte si, že všechno týkající se našeho života vychází z toho, že my jsme. Teprve pak se mohou odehrávat věci kolem mě. Když já nebudu, tak se nemohou odehrávat ani moje vztahy, ani moje práce.
A pokud jsme ve stavu, kdy považujeme sebe, já, jako za automatické, jakože já funguju přece a já jsem robot, který má práci a já jsem někdo, kdo má mít nějaké vztahy, které jsou ještě takové všelijaké, protože to máme, že si dáme ráno pusu, večer pusu, mezi tím každý máme svoji práci, pak pofackovat děti, nějak se o to postarat, to není život. A je to právě proto, že zapomínáme na to, že je tady něco jako, že já, jako já, a já jsem prezentován, aspoň já to tak vnímám tedy, čtyřmi oblastmi, a to je tělo, mysl, duše a srdce. Ano. A první krok k tomu, abychom mohli být probuzený muž nebo probuzená žena a abychom mohli žít vědomý vztah, je to, že si uvědomíme, že náš život je tvořen těmito třemi oblastmi. A abych mohl, protože pro vztah jako takový není důležitá práce. Pro vztah je důležité, jaký jsem já, kdo jsem, jak já se cítím sám ve své kůži, jak já se cítím být jistý sám sebou, jak já mám zpracovaná svoje zranění, svoje traumata, a to potom souvisí s tímto bodem, a to je mý rodiče. K tomu se ještě dostaneme. Takže já jsem definován tělem. Co to znamená? Jsme tady ve fyzickém těle, v 3D prostoru žijeme. A první věc je, že bych se měl o svoje tělo jako probuzený muž, a myslím, že i jako probuzená žena, o své tělo starat. Měl bych vnímat, že bez toho, aniž by toto tělo tady fungovalo ve správném konzistenci, že tak řeknu, tak prostě se ostatní věci nemohou dít v pořádku. To je důvod, proč musím mít vlastně sebe na prvním místě. Protože já, když nebudu fyzicky v pohodě, tak nemůžu ani chodit do práce, ani budovat vědomé vztahy. Ale abych byl fyzicky v pohodě, znamená, že musím mít správnou stravu. To znamená vědomě si říct, co vlastně jím, co mi dělá dobře, a případně zamýšlet se nad tím, hele, myslíš si, že je dobrý ty 2 litry koly, co denně vypiješ, jakože to je dobrý, jako čím do sebe dostanu rychlý cukry? Jo? A další prostě oblasti v oblasti zdraví. Já nechci teď tady dělat přednášku na téma zdraví, na co jsou určitě i tady jiní experti. Dokonce mám pocit, že příští Alfest je hodně právě na téma tělo, pohyb, jídlo, takže určitě doporučuji tady zase za rok dorazit a myslím, že se tady určitě potkáme a pak tam rád budu tady v tom třeba víc jít do hloubky. Takže strava, pohyb. Já když jsem podnikal, dámy a pánové, tak můj největší pohyb byl ten, že jsem se z bytu, ve kterém jsem bydlel, přešel jsem několik metrů do výtahu, spustil jsem se do podzemní garáží, tam jsem nastoupil do auta, vlezl jsem do auta, jel jsem do kanceláře, tam jsem vylezl v podzemních garážích, vlezl jsem do výtahu a z výtahu jsem šel do své kanceláře. Jo, když to náhodou bylo zapotřebí, tak jsem někam tím autem dojel, tam jsem zastavil před tím barákem a šel jsem do kanceláře. To byl většina pohybu, který jsem měl. Samozřejmě, logicky, všichni chápete, já jsem přece neměl čas na to. Já jsem neměl čas na pohyb, vy taky nemáte přece čas na to, abyste se pravidelně hýbali, že jo? Jo, tak kdybyste ten čas vzali pro Boha, protože máte přece práci, máte rodinu, musíte se o ty všechny ostatní postarat, je zapotřebí ty výsledky pracovní dohnat, je zapotřebí nakoupit, ten křen se úplně posral, protože kde mám asi jako mít nějaký pohyb. Jo? No jasně, ono, když to takhle podáme, tak logicky ano, protože když máme jít dělat něco, na co nejsme zvyklí, tak se nám do toho nechce. To znamená překonání nějaké své vlastní komfortní zóny. Proto už sakra potřebuji mít důvod, abych to udělal. Ano. Mimochodem, všechno, co tady říkáme, já jsem na to natočil nedávno krátký video, dával jsem se na Facebook. Jinak moje jméno všichni víte, že jo? Petr Jan Křen, to je asi v tom programu. Pokud byste tady byli náhodou omylem na někom jiným, tak když tak klidně vyražte. Ale když už tady jste, tak klidně zůstaňte. Občas dávám občas snažím se pravidelně nějaká videa. Nedávno se tam dával video na téma význam otázky proč. A to je úžasná otázka. Takhle.
Já doporučuji si pravidelně klást. Jo? A i mimochodem, když jste na týhle přednášce, tak to znamená, že asi ve svém životě chcete udělat nějakou změnu. Asi něco chcete jinak. Asi byste chtěli žít lepší vztahy, asi byste chtěli se sami cítit líp v pohodě sami se sebou. Tak si vždycky u toho klaďte, prosím vás, zásadní otázku, proč to vlastně chcete. Co je ta příčina, co je ten motiv, co vás tomu vede. Protože když vám říkám, změňte stravu, udělejte něco s pohybem, tak když nemáte dostatečně hluboké proč, tak se na to za chvíli vyprdnete. Jo? Takové ty představy, chtěl bych zhubnout 20 kilo, tak proto teď začnu chodit do fitka. Tak vám to vydrží tak týden 14 dní, protože já jsem mimochodem právě těch 20 kilo nebo 25 kilo schodil. Když v roce 2013-14, tak jsem měl o tady tu váhu víc. A během nějakého roku vlastně se to sundal, a když se mi lidi ptali, jako, hele, jaký byl ten zázračný jídelníček, který jsi dělal. Říkám, chceš říct pravdu? Říkám, no. Já jsem říkal, šel jsem za trenérem do fitka a řekl jsem mu, kolikrát týdně tady musím být a jakou strašnou dietu budu muset držet. A on mi řekl, se na mě tak podíval a říká, no, jednou týdně tě tady chci vidět, hodinu a půl budeme spolu cvičit, udělám ti jídelníček na 3 měsíce, protože určitě nejsi žádný disciplinovaný borec, tak ti udělám takový jídelníček, abys to mohl zvládnout. A ještě k tomu budeš mít 3x nějaký kardio, takže si někam půjdeš zaběhat, vezmeš si kolo nebo rotoped. Já na něj koukám a říkám, a to bude stačit, abych jako se sebou něco udělal? A on ještě tak na mě kouká a říká, no a pak je tam ta zásadní věc. A to je, ty se musíš tady, ale i tady rozhodnout. Protože zkusit schodit váhu, zkusit něco v životě, jsme už všichni zkoušeli mnohokrát. A dokud nemáte své hluboké proč to chcete, to znamená, nemáte ten motiv, nemáte to skutečné vnitřní rozhodnutí, které nejde jenom z hlavy, ale jde i ze srdce, tak se to prostě nestane. A pak musíte mít někoho, kdo vám taky řekne, že je blbost cílovat se, že schodím 20 kilo, ale spíš si dejte cíl, chci každý týden krok za krokem prostě se cítit dobře a chci vidět třeba, že první měsíc, já nevím, 2-3 kila prostě sundám. A ono, když se vám to stane, najednou po týdnu vidíte, že máte kilo dole, tak najednou věříte tomu, že to bude fungovat. Jo? My jsme často netrpěliví a dnešní doba ještě tomu nahrává, že chceme všechny změny takhle hned. Jo? Všechno máme hned. Prostě sedíme doma a objednáme si z Číny a zboží a ono nám to za chvíličku přijde. Máme hlad, tak už dneska nechodíme do restaurace a oni nám to vozí. Že jo? Jdeme nakoupit a my vlastně nechodíme nakoupit, protože nám už to taky vozí. Jo? Takže my vlastně můžeme sedět na zadku a všechno nám přinesou pod nos. To nám všechno máme hned. A já vás vyzývám vlastně k tomu, abyste vy byli těmi, kdo zvednou ten zadek a šli tu věc konat. A proto musíte mít nějaký speciální svůj vlastní důvod. A probuzený muž ten důvod má. A to je, že chce se cítit dobře ve svém těle, protože když se bude cítit dobře ve svém těle, tak to znamená, že ho takhle budou vnímat i ženy. Protože žádná žena nechce chlapa, který o sobě pochybuje. Nebo jo? Dámy? Chce to utěšovat. Jako my chlapi to občas potřebujeme. Jo, to jsem říkal dneska dopoledne, že my občas potřebujeme, abyste nám tu maminku udělali. Jo, to není špatného. Jo, chlap to prostě občas potřebuje, takhle pohladit, potřebuje cítit to, že to je trošku na jiné úrovni, než ta partnerská úroveň. Ale to může být na 5, 10, 15 minut u televize, když si položíte partnerce hlavu do klína a tam to takhle vědomě proběhne, ta energie. Pak si musíte říct, fajn, děkuju, lásko, a teď už jsme zase v té roli těch partnerů, protože ženy nemůžete v té roli matky být dál vůči nám mužům. Jo? Ale to je v pohodě. Ale na druhou stranu je na nás, na mužích, abychom byli těmi, kdo vlastně je hybatelem těch změn v našich životech, nemůže to být dokoliv kolem nás. A my se musíme rozhodnout a říct, dobře, já s tím něco udělám, protože o svoje auta, pánové, na rovinu, se staráte většinou mnohem líp než sami o sebe. Já jsem moje auto vždycky vozil pravidelně do servisu, pravidelně mate, staral jsem se o něj úplně úžasně, vždycky jsem říkal, já bych si chtěl koupit auto po sobě. Jo? Tak se na to zkuste podívat z druhé strany, jestli stejným způsobem se staráte o svoje tělo. Protože spousta dnešní nemocí, o kterých se hovoří v 60, 65, jakože to je normální, že to jsou ty civilizační choroby, tak já tvrdím, že to prostě normálně není. Že pokud se vědomě rozhodnu a je jedno, jestli začnete ve 40 jako já,
sice to bylo už jako dost na hraně. A bylo to jenom, mimochodem, jak jsem se k tomu dostal? No, jednoduše. Protože jsem si prošel syndromem vyhoření, ve 32 mi dávali kardiostimulátor, protože to předtím několikrát se mnou švehlo, byl jsem workoholik, prostě všechno dohromady, co byste chtěli. Jídelníček, nádhera, moje ještě ex-tchyně nám navařila o víkendu krásná, výborná, zdravá česká jídla. Já jsem si ohříval ty kachničky, gulášky vždycky v kanceláři mikrovlnce, nejchvíli jsem to sebe naházal a běžel jsem na další jednání. To je prostě asi zhruba podobná péče o tělo, jako když do toho auta místo nafty naléte benzín nebo opačně. Místo oleje, který tam potřebujete mít, tak tam naléte olivový olej. To je zhruba asi podobná péče o to auto jako o sebe. No, pak je to mysl. Mysl znamená obecně životní postoj. Jaký mám životní postoj? Jestli žiju v rovině spíš jako, že jsem obětí okolností nebo tvůrce. No? Tvůrce svého života. A to platí i o ženách, tady to mimochodem samozřejmě. I co se týče stravy, pohybu. A ještě k tomu by měl být relax. Jo? Si říká tam, tak ten křen se úplně posral. Jako. Já mám měnit jídelníček, mám se hýbat, ještě mám relaxovat, jako, jak to mám stíhat. Já nevím, co celý den děláte, co celý týden děláte. Tak prostě, jestli vám to přijde, že to dává smysl, tak najednou zjistíte, že možná ten problém je ne v tom, že jako tady musím plnit ty plány, ale ten problém je, proč třeba vůbec tady jsem? Jo? Protože tomu se za chviličku dostaneme. Probuzený muž a jeho práce. Jo? Kolik z chlapů z radostí ráno vstává každý den a jde do práce prostě s tím, wow, já jdu měnit svět, já mám své životní poslání a já vím, proč to dělám a jsem tím naplněný a tuhle naplněnost a to nadšení dávám do světa. Kolik takových lidí denně potkáváte? Vždycky, když jedu metrem, tramvají někde, tak se dívám kolem sebe. Když občas jedu, protože bydlím za Prahou, jedu do Prahy autem, pozoruju v těch kolonách ty namotivovaný řidiče. Jo? Samozřejmě, když mám třeba mužský kruhy, nebo když já vlastně tady ty přednášky dělám i ve firmách. Já mám takovou zvláštní roli. Nevím, jestli jste tam byli teď na tom, v tom hlavním sále, ale my jsme seděli s Vorníkou uprostřed a tam bylo řečeno, že vlastně my jsme tak jako něco mezi tím Karlem a Tomášem a ono mi tak jako napadlo, že to vlastně souhlasí, protože já vlastně jako vnímám jako svoje poslání a svoji misi životní, že já propojuju takový ten svět velmi praktický, materiální s tím, řekněme, spirituálním a s těma věcma týkající se právě jako mužství, ženství, vědomí věci. Takže já tady to téma, který teď spolu máme, třeba tím já začínám ve firmách, když školím. Jo, jdu do firmy, tam mám přednášku, bavíme se o biznise, já tam najednou vytáhnu, aby se hýbali, aby zdravě jedli a dokonce jim tam občas říkám, položte si otázku, jestli to, co děláte, vůbec má smysl. Jo, tak na mě ty manažeři vždycky jako koukají, jako co to těm lidem říkám. A já na to vždycky už ale dopředu upozorňuji. Já říkám, hejte, když mě pustíte do firmy, mám pro vás dobrou zprávu. Já se považuji za experta ve zlepšování vztahů. Osobních, pracovních, v rámci týmu, ale i s klienty. Ale lepší vztah s klienty způsobí samozřejmě, že firma poroste obratově. Lepší vztahy v týmu způsobí, že ty lidi tam budou chtít zůstávat, že samozřejmě porostou, i ta firma poroste. A současně, a samozřejmě vztah sám k sobě, že pomáhám lidem zlepšovat sám k sobě. A současně se může stát, že třeba 10-15% lidí právě díky tomu, že se mě potká, tak si uvědomí, co v životě už nechce a skončí v té práci. A my se musíme spolu bavit, ne že vám 10% lidí skončilo, ale že těch zbývajících 90, kteří tam zůstali, tak jsou na to po třeba půl roce spolupráce na úplně jiném levelu nastavení životní energie, chutě, elánu do práce, vnímají smysl, vnímají poslání své práce, vnímají hodnoty, které třeba společně definujeme, firemní, osobní a tak dále. Takže to jsem tam chtěl říct, že pokud máte pocit, že tady něco z toho se strašně hezky poslouchá, ale jak to mám do prkínka toho života dát, tak to přesně ta správná otázka, jaký život vlastně vůbec žijeme. A jestliže to nejsem schopen do svého života dát, to znamená, jestliže nejsem schopen do života dát sám sebe a svoje potřeby,
tak je něco špatně. A já většinou tím jako lidi šokuju, protože přece normálně je pracovat jako hlavně práce, 8-10 hodin, a pak k tomu mám nějaký ty vztahy. A teď jako najednou vyzývám, pojďte jinak. A ona mnoho prací, které dneska děláme, se dá dělat i mnohem efektivněji. Možná dokonce některé práce jsou úplně zbytečné, ale dělají se jenom proto, že se dělat prostě jako mají. No. A otázka, proč je taková ta rozbíjející, jako, a proč by se to tak mělo dělat? Proč by se to tak dělalo vždycky? Fajn, proč by se to mělo dělat? Ne teď odpověď, proč by se, že se to dělá vždycky, ale pojďme do hloubky, dává to nějaký smysl? A jedno z poslání, které můžete jako probuzený muž najít, je třeba to, že budete iniciátorem změn ve vaší firmě. A pokud vaše firma nebude tomu otevřená, tam se jeden váš kolega tady usmívá, ano, tak vám řeknu úplně jednoduchou věc. Jestliže se nechce měnit firma, tak buď vy se tomu podřídíte, anebo vy změníte firmu. To je úplně jednoduchý. Já vím, že jste to asi nechtěl slyšet, ale... Vy jste to udělal. No výborně, super. Gratulace. Duše. Já a duše. To jsou naše nějaké... nějaký smysl existence. Duše je něco, co nám na vnitřní úrovni říká, proč tady jsme, co tady máme vlastně dělat. To jsou naše pocity. Jsme s chlapama v tom mužském kruhu dneska se bavili o tom, že je normálně a přirozené, abychom my jako muži prostě měli pocity, měli emoce. To znamená, abychom naši vnitřní ženu, máme svoji část, vnitřní muž, vnitřní žena. Muži i ženy mají obě dvě tyto části. Akorát my chlapi často chceme tu vnitřní ženu potlačit, protože máme pocit, že jsme moc pak ženštilí. Jo? A ještě nám to právě to naše okolí, ta výchova způsobovali, že chlap nebrečí a když spadne kluk, tak vstávej, to nic není. Když spadne holčička, tak ji každý upečovává. Jo? A my si to někde sobě prostě neseme a máme pocit, že tak my musíme vydržet všechno. Jo? Naopak, největší síla chlapa je to, že dovede ukázat a připustit i svoji slabost. A je to o vás, o ženách, mimochodem, proto i dámy jsem rád, že jste tady, abyste nám, mužům, dovolili ukázat vám tu slabost a aby hned nepřišlo takové to, jako, že vám ukážeme tu slabost a vy nás hned pokaráte jako matka, no tak se musí sebrat a stejně to musí zvládnout sám. To my víme, to my nepotřebujeme v daný moment slyšet. Jo? Já jsem měl, když jsem měl vztahy, kde jsem ukazoval svoji slabost občas a když to řeknu jednoduše, dostal jsem za to v vozovkách přes držku, tak co to způsobilo? No, že jsem to samozřejmě vlastně přestal ukazovat. A pak jsem se vlastně dostal do vztahu, který bych chtěl nazvat jako, že budujeme náš vědomý vztah s Veronikou, mojí partnerkou, kde jsem vlastně krůček za krůčkem si zkoušel dovolovat zase něco povolit, pustit, ukázat nějakou svoji slabost. A ona s tím uměla výborně pracovat a vlastně mi to dovolila. Dovolila mi, abych to ukázal. Ne jako, že jsem se jí ptal o dovolení, ale že svým přístupem mi to umožnila. A vlastně já jsem najednou zjistil, že to je právě ten vědomý vztah. To je ten vztah mezi mužem a ženou, kdy vlastně já mohu být skutečně ve všech svých energiích, ve kterých se v životě nacházím. Znamená, že když jsem nahoře, tak s ní sdílím své emoce, své radosti, své úspěchy. A když jsem dole, tak zase mi dáte tu možnost, abych to s ní taky sdílel a abych u ní třeba našel i nějakou tu oporu. Dotaz? Rád slyším o vaší ženě vnitřní. Ano. Kolik jí dáváte teďka prostoru v tom způsobu, jak vyprávíte? Nepřemýšlím nad tím. A kdybyste mi chtěl odpovědět? Asi vám to nevím, já s tím pracuji tak, jak v daný moment cítím, že to má být a že to má přijít. Někdy víc žena, někdy víc muž. A teď? Teď ta otázka, kterou mi kladete, je mužská. A to já bych vám to vyjádřil. Teď jsem vlastně v ženě, protože vám nedokážu říct čísla. Jo? Nebo jste v muži, který bojuje se mnou, aby mi odpověděl? Ne, já nemám tu odpověď, opravdu. Dobře, tak já mi to stačí. Jo? Dobře. můžeme vést diskuzi jako tady určitě o tom. Já jsem tomu.
tomu otevřen. Ale byste to dokázala říct jako... Dobře, proč se ptáte? Tak ať to ví ostatní, když vytušíte proč, tak ať to ví ostatní. Já nevím, já to řeším nějak tak podle situace. Ale to, proč se ptám, je, že líbí se mi váš drive. Zároveň sleduju, že něco ve mně trošku vytahuje štít. Aha. A na to, aby vás, zároveň vás chci slyšet co nejvíc a vnímat, čili kde mi bylo příjemnější, kdybych ten štít mohl odložit. Samozřejmě aha, je to aha. O pochutě vytahovat štít. Zároveň je to o vašem způsobu vyprávění a když jsem zaslechl o vaší vnitřní ženě, tak jsem si vlastně uvědomil, jo. Že bych jej rád slyšel víc k tomu, jakým způsobem povídat. Super, to bylo jako velmi... Vyprávím úcty vůči tomu, co od vás slyšet. Děkuju za tu zpětnou vazbu. Já myslím, že to je úžasné, že jsme si to vysvětlili, co to je. Já vám na to odpovím, proč to tak je, proč ten vnitřní muž tam asi víc převládá, a to je z časového důvodu. Já mám jednu věc, a to je, že já mám tolik myšlenek, které chci vlastně předat, a vnímám ty témata tak důležitý, tak velký, že jedna z věcí, která se mi vždycky na přednáškách děje, je, abych to stihnul, co chci předat. A moc bych si vlastně přál, kdybych měl tady prostor 2, 3, 4 hodiny, mohl se s vámi obavit, diskutovat, protože mě ta témata přijdou tak zásadní, tak důležitá, že to vždycky hodit jako, řekni to nejdůležitější v jedné hodině, jako strašně těžký. Jo? Tak děkuju. Jako, když už říkáte to, co chcete říkat v takovým krátkým čase, aby mi neuniklo nic za tím štítem. Pokusím se. Budu dělat to nejlepší, co můžu. Učím se, stále se učím. Já doplnění si myslím, že to je jako ryze individuální, jak na koho to bude působit, protože jsem byl na hodně přednáška, kde opravdu mluví muži, kteří opravdu jako takový jako mačokisti a působí úplně jinak. Já se v tom cítím jako poměrně dost ženy a pro mě to přijde celkem jako skutečné řešit jako kdo, jako jak, okay. Do jaké míry jako žena, muž prostě, na mě to působí kultivovaně příjemně. Dobře, díky za zpětnou vazbu. Já to si říct, že když se zeptal 10 lidí, tak každý řekne něco. Asi ano. Ale jsme tady o to, že můžeme, jako já nechci, aby to bylo brané. Za prvé, že já jsem tady ten, kdo má větší pravdu, nebo já jsem ten, kdo přednáší, tak já jenom mluvím. Já to vždycky tady to jako jsem rád, když má nějaký pocit, jak chce ho říct, tak ať ho řekne. Jo? A děkuju, super. Ještě tamhle paní se taky hlásila. Protože taky to řeším ten muž, že nám nás teď. Ale údajně je to tak, že ta ženská energie nebo ta žena v nás, jako jde, to je všechno to, co jde dovnitř, do hloubky. Když to vnitřní muž jde jakoby ven. A mně se úžasně líbí, jak vy říkáte, přiznáváte emoce. Trošku se mi nelíbí, že tomu říkáte slabost, protože to, že jsme bytosti emocí, že to není slabost. Ať už to je radost, cokoliv, je to emoce a to je to vnitřní. Ale já právě děčím za to svýmu tomu vnitřnímu muži, protože ten mi to dovolí dát ven. To je ta muže akce, žena je spíš jakoby dovnitř. Takže ženám se často stává, že to neumějí dát říct si, co potřebují, dát to jakoby ven, takže ten chlap absolutně netuší. A nemůže se ani spojit s tou vnitřní ženou, takže možná, jestli to říkám trošku srozumitelně. Pro mě určitě. To podáváte moc hezky, přiznáváte vnitřní ženu, ale díky tomu muži zase energie mužský to posíláte ven a to je to podstatné. OK, super, díky za názor. Doplnění ještě? Já můžu k tomu něco říct, tak zase bych vnímala mužskou energii v tuhle chvíli jako víc abstraktní, jako dodržování těch předem naplánovaných potřebů, co chcete se říct. A tu ženskou energii, že vychází z těch možností, které ten muž vymyslí, ta mužská část nás, ale v tom přítomném okamžiku nacítí ten prostor, nacítí sám sebe, ty možnosti a vybere z toho to, co je v tuhle chvíli nejlepší, prostě jak to pojmout. Super. Já si můžu odpovědět, nebo říct něco pánovi, byli kličku, ale my jste poslouchali zrovna. A včera jsem byla, nevím, jestli by taky na přednášce Libora Malýho, myslím, že byla asi natáčena jako prostě tady těch přednášek. Tak si ji pustím. Včera mi to dovolí. A my jsme všechno, tam se na to zeptáte.
Super. Ne, to je, v to se mi strašně líbí, že se tady vlastně vždycky potkají ti správní lidé a že vlastně to všechno, co jste řekli, tak se krásně jako doplňuje a prolíná, jo, protože... To se s tím všichni peneme, jo? Chápeme, že nám to chcete říct teoreticky. A co hlavní? To si myslím, tady lidi jako chodí na ty přednášející, na cítě, co opravdu, že... Jaký byste opravdu, s čím se potýkáte jako z toho lidskýho... To se snažím předat, že to žiju. To všechno, co vám říkám, že žiju. Že jsem v tom autentický, že to prožívám, že jsem si tím prošel. Já to vnímám, co říkáte vy, s tím navnímáním vlastně toho prostředí. To je věc, která mě hodně pomáhá jako vůbec ty situace zvládnout. Proto já třeba si nedělám prezentace na slajdy. Protože když si uděláte prezentace na slajdy, tak prostě odmačkáváte slajdy a jdete něco, co možná v daný moment zjistíte, že na místě vlastně vůbec jako úplně nezapadá do energie té skupiny. Jo, takže proto třeba pro mě úplně nejlepší je mít jenom nějakou kostru. Když dělám semináře, tak říkám, 50% toho tvořím já, 50% toho tvoříte vy vlastně tím otázkami, tou energií, kterou cítím a podobně. Ale je pravda, že tady je to víc teď u mě v ty mužský, abych vám něco předal. To se víc snažím a ještě bych tady to dokončil a pak budeme, já už pak víc malovat nebudu, protože to bude jenom jeden obrázek, který bych vám chtěl ukázat. Tady ještě máme vlastně duši a srdce, takže duše jako vnímám, jako, že nám vlastně napovídá náš smysl existence, potkání s duší, to jsou taky ty momenty, kdy vlastně najednou vám někdy blikne takový ten pocit, najednou se vám rozleje v těle takový ten hezký pocit, kdy si uvědomíte, co třeba v životě chcete. Najednou vám přijde nějaká situace, která vás osloví, může to být i situace takové třeba západ slunce, někde prostě krásný západ slunce a najednou vám se rozleje prostě tak jako blaho po těle. Tak vlastně v ten moment jste se jako spojili sami se sebou. Jo? Šli jste do duše, šli jste do srdce, protože srdce je láska. A láska nejenom jaksi partnerská, ale já tady mám na mysli hlavně láska jako esence, jako životní esence, láska k sobě. Láska k sobě na prvním místě. Protože když budu mít lásku k sobě, když budu, vlastně tady to všechno je o lásce k sobě, proto ji dávám až na poslední místo, ono se to týká vlastně nás jako celistvě. Když budu mít rád sám sebe, vlastně mám možnost mít skutečně rád celý svět, mám rád lidi. Já, když, to je jedna z vlastností, kterou já mám, já prostě miluji kontakt s lidma, takže já když přijdu do obchodu, tak já se bavím s prodavačkama, já se bavím s recepčníma, já se bavím prostě s kýmkoliv, od koho si něco kupuju, nebo když se s někým někde potkám, jdu do nějaké společnosti, kde nikoho neznám, tak stejně já za chviličku se s někým prostě začnu bavit. Protože prostě mě lidi zajímají, mě zajímají jejich životní příběhy a mimochodem často tím lidi šokuju, že na to lidi jsou zvyklí, že by si s nimi někdo popovídal. Ale zase na druhou stranu ono to funguje tak, že když vlastně pustíte tu lásku do světa, tak ona vám přijde zpátky. Protože když jste, a teď to nesmíte samozřejmě dělat jako z těch zjištěných důvodů, ale mně prostě funguje, že když si s těmi lidmi, od kterých si něco kupuju, nebo mám dostat nějakou službu, když si s nimi jako popovídám hezky, milé, lidsky a jde to ze mě, tak vždycky nestalo se mi snad ani jednou, že bych ještě řekne, nedostal nějaký bonus od toho člověka. Jo? Nedávno jsme byli se synem, byli jsme v muzeu Karla Zemana v Praze, pod Karlovým mostem vlastně je to, šli jsme na kampu, tam paní prodávala langoše a takový to ovoce polivaný čokoládou, taky domácí, žádný prostě špatný věci, strašně milá paní, tak jsme se začali povídat, syn si s ním začal povídat 7letej, a koupili jsme si langoše a on od ní dostal tu vaničku, která stojí 60 korun, tak vaničku toho ovoce s tou čokoládou prostě jako tady máš, ochutnej to a říkám, no já vám to zaplatím. Ne, to přijďte příště, koupíte si zase něco a prostě jako ta lidskost a ta lidská láska, ty lidský vztahy, když to skutečně jde jako ze srdce, není to ten kalkul, jakože já budu na lidi hodnej a oni pak mi to vrátí. Tak to nefunguje, že? Ale když je to v té rovině skutečně, že otevřete vlastně tu srdeční čakru, a což mimochodem i my muži můžeme dělat. Jo? A to je právě ten probuzený muž, že se nebojím to dělat, že vím, kdy ji mám otevřít a vím naopak, kdy ji prostě zavřu a jsem tím mužem a jdu prostě do boje. Jo? A umím s tím pracovat. Tak, a jsme u tématu já a práce, kde
bohužel právě dnešní doba je taková, že spousta mužů dělá práci, která jim nedává smysl, nenaplňuje je. Prostě vlastně dělají, protože nějakým způsobem musí vydělat peníze na to, nebo říkají, musím vydělat peníze, na, abych zabezpečil rodinu a tak dále a tak dále. A jsme vlastně lapeni v takovém tom kolečku, kdy si ještě třeba vezmeme hypotéku, ti zaměstnavatelé to ví, a říkají si, no kam by odešel, když má na krku hypotéku zpátky, a vlastně tím se ty firmy krásně jako vytvářejí vlastně otroky do svých firem. A jedna z věcí, která si myslím u tématu práce je zapotřebí si říct, a to je, že vlastně práce by měla splňovat nejenom pro muže, ale i pro ženy. Podle mě dvě základní vlastnosti. A to je, že to, co dělám, musí mít smysl pro mě. Já v tom prostě musím nějaký smysl nacházet. Musí mi to dávat naplnění, musí mi to přinášet, dávat mi energii. To poznáte jednoduše. Práce, která vám dává smysl, vám dá energii, nebere vám ji, můžete ji dělat 10 hodin a prostě jste v nějakém flow, jste slyšet ten výraz, kdy vlastně plynete na energii, že vůbec nevnímáte čas. Jo? A chcete se k tomu vrátit a chcete v tom pokračovat. Tak to je práce, která vám dává smysl. A většinou je to spojeno s tím, že a mimochodem nejsou to peníze. Jo? Jako smysl pro nás by nemělo být primárně vydělávat peníze. Ale ten smysl bychom měli najít v tom nějakém užitku, který my vlastně dáme světu. A to je vlastně ta druhá věc. Užitek pro svět. Jaký užitek vlastně já přináším světu? Jaké vlastně poslání životní mám? Jakou mám vůbec životní vizi? To je u tématu probuzený muž, jako téma číslo v oblasti práce, téma číslo jedna. Protože každý chlap by měl najít svoje vlastní poslání. Měl by mít svoji vlastní vizi vlastně svého života, jak si představuje svůj život. Protože muž, který nalezl své poslání, je muž ve své síle. A muž ve své síle je mužem, který může skutečně měnit svět, protože a taky mimochodem je mužem, který je pravděpodobně pro ženy zajímavý. Muž, který ví, co chce. Co, dámy? Je to tak? Jo? Prostě když cítíte v chlapovi, že jako nemusí vědět přesně, co bude příští týden, ale je to ten, který ví v životě obecně, co chce, kam jde, jaký má směr. My jsme dneska v tom mužském kruhu tam měli takovou hezkou otázku, diskuzi, jak poznám, že je to moje životní poslání. A vlastně dostali jsme se k tomu, že nejde o to, že to má být konkrétní činnost typu teď pracuju, nebo já nevím, řeknu, dělám stoly jako truhlář. Ale spíš jakoby to nad tím, co je smysl toho dělám stoly. Smysl je, že někomu vyrobím nějaký nábytek nebo udělám něco, co tomu druhému způsobí radost a přinese mu to užitek. A jestli to teď bude, že budu dělat ty stoly jako truhlář, anebo jako jsme tam měli pána, který dělal realitního makléře nějakou dobu, pak ho to přestalo naplňovat a dneska dělá trenéra jogy a osobního fitness trenéra. Jo? A vlastně, když jako položil otázku, jestli je vlastně jako, jestli je to ono, nebo jestli to naopak není, že vlastně furt něco hledá. Říkám, ale podívejte se do hloubky, co je pod tím vším. Když jste realitní makléř a myslíte to dobře a srdcem, tak vlastně vy způsobíte to, že někomu jinému vyřešíte bytový problém, ještě mu seženete třeba nějakou dobrou nemovitost za dobrý peníze, nevím, jestli se to dá, ale pravděpodobně ano, připustme, že ano, jo. Připustme, že když jste v těch dobrých energií a jako i ten makléř to chcete dělat dobře, tak prostě se to povede. Tak vlastně výsledek je, že jste způsobil někomu v životě štěstí, nebo pomohl jste k naplnění jeho štěstí. Když jste trenér jogy nebo fitness trenér, tak je vlastně velmi podobné. Já k vám přijdu jako klient a mám představu, že se chci cítit líp, chci se lépe cítit ve svém vlastním těle. A pokud se mi to díky vám povede, samozřejmě i díky sobě, ale díky tomu, že s váma spolupracuju, tak zase vlastně jsme u toho, že díky vám se cítím líp. Takže to životní poslání, nehledejte v tom něco extra složitého, že to musí být jakože úplně takhle přesně definovaná jedna cestička,
Ale obecně to životní poslání pro chlapy by mělo být, že prostě my, jak máme, už jsme tady, vlastně paní to říkala, my, jak máme ten tah na branku, jak vlastně jdeme ven a jdeme dopředu, tak vlastně naším posláním je a mělo by být, aby tenhle ten svět prostě byl lepší, než je. Zatím aktuálně se nám to úplně nevede jako populaci. Myslím si, že mnoho mužů, kteří jsou dneska v těch pozicích, které o něčem rozhodují, tak bohužel nepatří do kategorie probuzený muž. To je prostě bohužel realita. Tam hraje roli úplně něco jiného, než nějaké srdce a vnímání, prostě nějaká vnitřní žena, vnitřní muž. Ale to nechci teď tady rozebírat. Já si myslím, že každý z nás, jak tady jsme, už tím, že jste přijali na Alfes, tím, že jste tady, byli jste na jejich přednáškách, to znamená, je evidentní, že vy se sebou něco dělat chcete, děláte, a že pravděpodobně to, že chcete způsobit, aby tady ten svět se měl lépe, i třeba díky vám, a je úplně jedno, jestli to bude, že budete fitness trenér, nebo že budete učitelka ve škole, nebo že budete doktor, nebo že budete speaker, který prostě bude předávat životní zkušenosti, to je úplně jedno, prostě důležitý je, jestli v tom vnímáte užitek, který vy těm lidem přinášíte a že díky vám se může někdo mít lépe. A to je možná jedna z věcí, kterou bych třeba na prvním místě udělal, když budete definovat sami sobě, jestli ta práce, kterou máte, jestli je to správný. Položte si, jaký užitek vlastně to má. Jo? Když třeba mám známýho, který prodává alkohol, jo? Tak už tam je třeba jako taková jako zajímavá myšlenka, jako jaký užitek to vlastně má prodávat alkohol. Jo? Jako já si občas pivo dám taky, jako nejsem žádný abstinent, dám si skleničku vína. Jo? Ale na druhou stranu víme, co alkohol vlastně taky způsobuje. Jo? Když někdo prodává cigarety nebo dneska ty náhražky. Jo? Každý ať se živí samozřejmě dle svých představ, ale myslím si, že by celá řada věcí dneska v životě vůbec neexistovala, kdyby vlastně bylo větší množství vědomých lidí, kteří by řekli, ale tohle to prostě já dělat nechci. Tak ono by se to pak i možná přestalo jako tolik konzumovat, možná by i se to tolik nevyrábělo. Už jsme možná v nějakém utopickém světě, do kterého já nechci teď směřovat, protože jsme tady a teď. Ale už tím, že začneme si klást otázku, jaký to má smysl pro mě, jaký to má užitek, a začneme v tom případně konat, tak tím hodně pomůžeme. Takže z toho vyplývá vlastně definovat si svoje životní poslání. A vizi. To je něco, co prostě probuzený muž by se měl k tomu propracovat. Vědět vlastně, proč tady jsem, vědět, co je smyslem toho, že každý ráno stanu a jdu něco dělat. A nemělo by to být to, že dělám na tom, abych měl na účtě zase o milion víc. Jo? Ten milion případně navíc na účtě by měl být jenom důsledek toho, že jsem způsobil velkému množství lidí něco dobře, a prostě ten zákon vlastně vyjde a přímo energie se zafunguje. Jo, protože mimochodem, to je taky důležitá věc. V dnešní době, ať se nebo nechceme, peníze jsou součástí dnešní doby. A já jako strašně rád se o tématu peněz bavím, protože jsem ve svém životě dokázal hodně moc vydělat a taky jsem o hodně moc peněz přišel různými investicemi špatnými a v rádoby kamarády a rozvody a tak dále. Takže téma peníze mi, bych řekl, hodně, hodně vlastní a určitě nejsem zastáncem toho, že jako peníze kazí charakter nebo podobný nesmysly, přátelé. Jo? To je jinak, mimochodem, peníze jenom ukazují charakter. Když totiž peníze máte, tak najednou se ukazuje vlastně, jak s tím nakládáte a co vlastně jako peníze, ta energie peněz to s vámi způsobuje. Já jsem měl jednou přednášku. Já jsem tady to říkal dětem, když jsem byl, dělal jsem přednášku pro domškoláky a tam jsme se právě bavili o penězích, já jsem jim takhle ukazoval dvoustovku, říkám, co byste si za to koupili. A ty tam jako vyjmenovali různé věci a říkám, a dá se za to koupit něco špatného? Tak tam dočí cigarety a nějaký alkohol a tak dále, drogy tam někdo řekl. Říkám, vidíte, ale když se podíváte na tu dvoustovku, na ten peníz, na tu bankovku, je špatná nebo dobrá? Nějaká, prostě je to jenom peníz. Jo, a jenom na nás vlastně, jestli my
ji použijeme dobrým nebo špatným směrem. Jo, takže dobré a špatné peníze prostě neexistují. Je to jenom pořád nějaká energie, která prostě tady je. A jedním z tématem taky u právě jako práce a práce jsou peníze a hojnost v životě. Protože samozřejmě na to nemáme tady vůbec čas, abychom to rozebírali víc, ale já jsem přesvědčen, že každý si ve svém životě zaslouží hojnost. Každý máme právo na hojnost. Není přirozené a normální, abychom byli v nedostatku, abychom byli někde na úrovni, jakože vlastně nemáme na to, abychom se měli fajn. Otázka je samozřejmě, co to je mít se fajn. Pokud jako stav mít se fajn pro někoho znamená, že má jednu vilu v Praze, druhou vilu na Malibu, k tomu soukromý tryskáč, tak to je nějaký nadbytek, řekněme, který jako může být pro někoho důležitý a proč ne. Jsou lidi, kteří to mají a pokud budete spoluvlastníkem Apple třeba, tak asi si to taky pořídíte. Ale otázka je smyslu toho, jestli to je pro vás důležité. Ale chtěl jsem říct, že na druhou stranu není úplně v pořádku můj názor, pokud jako muž přijme stav věci, že nemá dostatečný příjem tak, aby mohl zabezpečit normální chod rodiny. Jo, já se s tím taky jako potkávám, že jako slýchávám, no ale on tam má to své poslání. Ale prosím nás, to se s tím jaksi nevylučuje. Já mohu si najít své poslání a přesto ještě pořád v té mužské síle, v té mužské energii mám prostě povinnost ulovit toho mamuta. A je zajímavé, že když vlastně jdeme do hloubky s těmi občas účastníky těch seminářů, tak zjišťujeme, že ten problém hojnosti, ten vůbec není v nějakém zaměstnavateli nebo v něčem, ale je to zase vlastně v nějakých třeba i rodových vzorcích, které si přináším. Jo, já jsem třeba kdysi měl jednoho spolupracovníka, který říkal, že nemůže, nevím, do kolika to máme vlastně? Nejedno. Dobrý. Účastníka, který v rámci toho biznesu, co jsem dělal, tak si vydělal za týden 8 tisíc nějakými obchody a jsem říkal, to je super, jak to vnímáte, jak to vidíte a čekal jsem, že bude nadšený, protože to bylo v době, kdy, já nevím, 8 tisíc byl třeba nějaký průměrný za 14 dní třeba příjem a on byl takový zkroušený, pak mi řekl další den, že skončí, že nebude pokračovat té spolupráce a jsem se optal, proč. Tak mi vlastně odpověděl, že jeho rodiče celý život dřou na poli, pracují v nějakém JZD a oni sotva těch 8 tisíc vydělají za měsíc a on by se styděl přijít domů a říct, že vlastně si je vydělal za týden. A to už prostě je přesně v rovině, kdy já si vlastně nedovolím žít svůj vlastní život a už jsou to nějaké prostě vazby, které, ve kterých ale jako muži taky zůstáváme často zaseklí. Protože právě nemáme vyřešené to hlavní, což jsme dneska řešili s muži v mužském kruhu, a to je vlastně vyřešený vztahy s našimi rodiči. Jako probuzený muž musí mít vyřešený vztah s mým otcem, musí mít vyřešený vztah se svojí matkou. Vyřešený vztah pro mě znamená, ne že ze stavu, kdy je dneska nesnáším, se to otočí do toho, že za měsíc, za rok, za dva, za pět let každý týden za nima jezdím a trávíme spolu dovolené a tak dále. To ne. Ale vyřešený vztah znamená, že vlastně uznávám a respektuji to, že vlastně oni jsou těmi, díky nimž jsem já tady mohl přijít na svět. Oni jsou těmi, kdo mi dali dar života. Já respektuji to, že můj otec má atributy mužské, jichž si já můžu vážit. A 100% najdete na každém vašem otci něco, čeho si můžete vážit na něm, i když dělá práci úplně jinou z vašeho pohledu, třeba i podřadnou, že má navíc, ale prostě určitě v tom, co dělá, se to dá najít. Znamená, že budu respektovat, dostanu se do stavu, kdy budu respektovat to, že on mě jako klukovi dal to nejvíc, co mohl a co uměl. To, že já jsem to jako kluk vnímal jako nedostatečné a že si to znesu do života jako nějaké trauma, je trošku můj problém. Ano. Ale jeden právě z těch úkolů probuzeného muže je si toto zranění prostřednictvím třeba takovýto setkání přiznat, připustit, pak ho zapracovat různými metodami, které na to jsou, a pak se vlastně rozhodnout a já vlastně chci žít ten život jinak.
A to je právě ta cesta k tomu vědomému vztahu, k tomu, že vlastně já do toho vztahu už budu přinášet něco jiného, než jenom vlastně kopii svého otce. Jo, protože my často vlastně v tom dětství, už jsem dneska říkal i v poledne, vlastně děláme, a toto ženy mimochodem dělají taky, vlastně vůči svým maminkám, a to je, říká se tomu dětský slib, kdy vlastně jako dítě něco zažijete a řeknete si sám sobě, a takový já nikdy nebudu. Jo? Takhle, já nevím, vztah se svým synem nikdy mít nebudu, takovýhle vztah se svojí dcerou nikdy mít nebudu. A vlastně jdete z toho, že nejste jako vaše matka nebo jako váš otec, jdete do stavu, že jste úplně v opozici. A do druhého extrému, a znamená to, že tu vazbu tam furt máte. A je zapotřebí si uvědomit, já mám právo na svůj vlastní život. Já jdu svojí vlastní cestou. A respektuji a přijímám své rodiče, jakožto lidi, vlastně, kteří mě tvoří, z poloviny máme v sobě mámu, z poloviny vlastně tátu, mámu jako dárkyni života. My jako muži často bojujeme s našimi matkami, což si přenášíme pak do vztahu. Protože jsme jako kluci nedostali od mámy, co jsme potřebovali, to je, že třeba se nás občas nezastala před tátou, neměla tolik prostoru nám dát lásku tak, jak my jsme ji chtěli, protože nás odložila do jeslí, k babičkám na hlídání, protože prostě měla práci, protože třeba v té době to tak prostě bylo, protože to prostě ona neuměla lépe. A pak jdeme vlastně s tímto traumatem do života, jdeme s tím, že očekáváme, že naše partnerky budou jiné, ale ve skutečnosti tam máme to, že vlastně furt číháme, kdy už se projeví to, že ona bude stejná jako ta máma. A na potvoru si vybíráme ještě přesně ty partnerky, které přesně nám to ukáží. A budou nám to ukazovat do té doby, než pochopíme, že naše partnerky nám nemohou v něčem tu mámu vynahradit, ani v tom, že by nám něco dali, ani to, že my teď se na naší partnerce můžeme zahojit tím, že budeme na ní hnusný, budeme prostě se vůči ní chovat špatně. Jo? Což jsou modely, které muži často dělají. Ano, že muž vlastně, který má nedostatek a měl nedostatek ze svého dětství, tak vlastně to prázdno, které v sobě má a ta bolest, kterou si v sobě do života neseme, se vlastně zapouzří a způsobí to, že vlastně to svým způsobem týrání, které on, ten člověk, zažil vůči sobě nevědomky, nebo vlastně si to tak pro sebe pojmenoval, tak to vlastně přenáší potom dál na ostatní. Takže se z tyrana paradoxně stává zase tyran. Jo, kdyby se řekli, on to přece zažil, on to přece nechce. A on má v sobě tak obrovskou bolest, obrovské prázdno, že to vlastně dál vlastně přenáší. A právě úkolem probuzeného muže je si vůbec uvědomit a připustit, že to prázdno v sobě mám, že tam mám nedostatek, který musím zaplnit prostě sám sobě. A proto se musím orientovat tady v prvé řadě na sebe. Musím se orientovat na sebe, musím se orientovat na to, abych si vyřešil mámu, abych si vyřešil obrázně tátu, mámu. Protože pak mohu mít ten vědomý vztah. Teprve pak mohu mít samozřejmě i ideálně jako rodinu, děti, kterým mohu předávat to, co bych jim předávat měl. Já mám dvě dospělé děti, 26 a 21. V daném momentě věřím tomu, a jsem přesvědčen, že jsem jim dával to nejlepší ze sebe, co jsem mohl. Když to ale vezmu dneska zpětně, tak bych samozřejmě spoustu věcí udělal jinak. Jo? A dneska se říká, že takový vtip, že jestli na něco dětem svým spořit, tak ne na bydlení, ale na psychoterapeuta. aby si mohli potom v budoucnu platit na odstranění, vlastně odstranění z těch šrámů, které jsme jim způsobili. A mimo jiné právě člověk, který pracuje na sobě, který ukazuje, třeba i ten muž, probuzený muž, ukazuje to, že mu není lhostejné to, jak žije, jak funguje. Já si myslím, že to je jedna z velkých cest nebo z velkých způsobů a úžasná cesta, jak můžete vašim dětem prostě ukázat, že člověk má právo na to dělat chyby, a současně, že je strašně důležité i na sobě pracovat. A oni ty děti to vnímají. Jo? Být tím správným tátou mimochodem je něco, co taky hledáme často jako muži, co to vlastně je být tím správným tátou. A já vlastně na to jako taky nemám, já to hledám furt. Jo? Máme, říkám, ty dospělé děti, pak mám 7letýho syna ve střídavé péči.
A teď čekáme s Veronikou miminko, takže já vám to možná řeknu až zase s tím čtvrtým, potom zase něco, nějakou jinou moudrost, na kterou jsem přišel. Ale co určitě vím, že vlastně ten sedmiletej dneska tak zažívá určitě něco jiného, než vlastně předtím, když mi bylo těch 20, ten prvorozený. Jo? Už jsem dneska víc odolný na stres, takže to, co mě vytáčelo dřív, tak už mě dneska nevytáčí. Už se na ty věci dívám úplně jinak, ale vnímám to, že vlastně naše role jako mužů, to bych tady v tom moment, tady ten moment ještě cítím jako důležité říct, je to, že vlastně naše role je být vlastně vzorem pro kluky, být současně tím, kdo dává pravidla v té rodině. Pravidla by neměla dávat máma. Máma by tam měla být od lásky. Máma by měla zahrnovat dítě láskou, ale tu klasickou výchovu by měl mít na starost otec. A my chlapi se tady té zodpovědnosti vzdáváme. Říkáme, my jsme radši, a to je právě ono, my říkáme, my jsme v té práci, protože musíme. Pánové, kdybychom se to přiznali, většinou jsou to keci. Protože my tam chceme být. Nám se nechce jít do nekomfortních věcí. Protože v práci totiž, my to máme zmáklý, my víme, jak to tam funguje, my víme, jak s těma klientama mluvit, my víme, jak mluvit s těma kolegama, my víme, jak mluvit s tím šéfem, my to tam máme zmanagovaný. Ale v těch stazích, jak mluvit s partnerkou, jak mluvit s dětma, když oni se nedají nějak uchopit, oni jsou nedisciplinovaný, že jo. Hlavně ještě další věc, kterou je třeba zmínit, a probuzený muž ve vědomém vztahu se musí tím zabývat. A to je, milí muži tady v sále, to je ženský cyklus. Já tam nevím, jestli tušíte, že vaše ženy mají nějaký cyklus. Doufejme, že jo. Možná si říkáte, jo, aha, on má na mysli, to je tak, jak ona je občas protivná. Jo? Ten vždycky nejmín, když se mi to hodí. No, tak to je ženský cyklus. Jo? A jinak to má samozřejmě ještě jako hlubší nějaké parametry. Moje partnerka, tam, jak koukám, žena se usmívá, tak... Díky ní jsem se stal, myslím, expertem mezi muži na ženský cyklus. Mám možnost to zažívat live, protože máme ještě doma její dvě dcery menstruující, 14 a 16, takže když vezmete, že jedna žena díky cyklu zhruba jsou vlastně 4 ženy v jedné, tak já mám doma 12 žen, akorát, že nikdy nevíte, kterou zrovna potkáte. Jo? To je jako vždycky to velké dobrodružství, které v tom máme. Ale teď beze srandy, ženský cyklus je něco, co s tím, zase na obhajobu nás mužů, s tím se potýkají ženy sami se sebou, vůbec si to přiznat, připustit, natož třeba slyšet téma, které má Veronika, a to je potenciál v životním, v ženském cyklu, jaký vlastně obrovský potenciál vy ženy máte, že byste naslouchali skutečně svému tělu, když byste využili to, že každá ta fáze v ženském cyklu má něco pro vás, co vám to může dát. Já to mám zprostředkovaně, i když mezi náma my muži taky svoje cykly máme. Jo? Sice nemáme na stejném principu jako vy, ale když vezmete minimálně měsíc, tak jak vlastně jsou fáze měsíce, tak muži, když budete vnímat svoje stavy, pocity, které máte, a budete fakt vůči nim vnímaví, tak zjistíte, že se vám taky mění podle určitých pravidel vaše vnitřní emoce, chcete být někdy víc mezi lidma, víc jste schopni dotahovat věci dokonce, někdy spíš se stáhnete do sebe, říkáte si, ten se dneska nikam nechce, máte to den, dva, tři, a prostě je to stejné jako ženy, jo, v rámci menstruace, kdyby měly být prostě v sobě a nikam nechodit ven, tak i to je vlastně věc, kterou jako vědomý muž nebo probuzený muž bych měl brát v potaz. A vlastně jako to téma je úžasný, když se vám povede ho v rámci vztahu otevřít, diskutovat ho, i třeba vy jako muži být aktivní v tom, že vás prostě zajímá, jak se ta žena cítí. Jo, my když asi to prozradím něco na nás, tak jsme se seznámili s Veronikou, tak jsem si říkal, Hergo, to je divný. Tam totiž nebylo nic poznat, jako, jo? Jestli je fáze taková, maková, jestli má menstruaci, nemá menstruaci, vůbec nic to nebylo poznat. Jako, žádná emoce, nic se neměnilo. Říkám, to není možné, jako by byla těhotná, nebo co? Nebo jako nemá menstruaci, nebo jak se to děje? A co to bylo? Potlačování. No jasně, potlačování, protože vlastně muž, se kterým žila předtím mnoho let, tak vlastně nebyl ochoten přijmout to, že jako žena má prostě svůj cyklus a že v rámci těch jednotlivých fází má nějaké projevy chování.
A šok, který Veronika zažila, bylo, když já jsem jim řekl, ale já nechci, abys něco hrál, prostě buď svá, buď autentická, když se ti bude chtít brečet, tak breč, když mě budeš chtít mlátit, tak mě mlať, tak prostě si to dovol. Ano, teď si občas říkám, jestli jsem to nepřehnal. Obzvlášť u nás je nádherná věc, a to je menstruační fáze, dynamická fáze. To je jako když, to je třeba chlapi, to pro nás je nejtěžší podle mě, co jako musíme pochopit, že přesně, že v té fázi menstruační, ta žena je pomalá, lítostivá, potřeba obejmout, tam prostě my jsme tou oporou, my jsme tam ty chlapi. A pak najednou prostě, ze dne na den, cvak, ta žena jde do dynamické fáze a vy vedle sebe máte prostě dračici, která prostě letí, kterou nestíháte, která ještě navíc zrovna teď není jako moc objímací a taková jako ťuťuňuňu, protože prostě ona teď šlape. Ona šlape do pedálu. My jsme byli, když loni na dovolený v Rakousku a ujeli jsme 30 km, já jsem si chtěl konečně na ten sachr s tím kafem, na co jsem se těšil. A tam mě hnala, jako proč tady sedím, že ještě můžem ujet dalších 15. Musí to taky rovnat někde. To je dynamická fáze. Jo? A i když vlastně se považuji za někoho, kdo tomu jako hodně fandí, rozumí, vnímám to, jsem za to strašně rád, tak současně vnímám, jak vlastně musím sám sobě si to zpracovávat a uvědomit si, že vlastně teď to tak je a že prostě teď byla nějaká a teď je vlastně úplně jiná a dovolit si to, jo? Dovolit si vlastně i tu svobodu, která s tím souvisí, že si nebudu teď nárokovat, ty máš nějakou svoji dynamickou fázi a já teď budu za každou cenu prostě chtít chodit na romantický večeře, když prostě teď to pro tebe není přirozený. Jo? Takže respektovat vlastně to je taky strašně důležitý. Dává podle vás, podle vašeho pojetí, probuzený muž odpovědnost a schopnost sebeurčení ženám? A tím pádem důvěru v jejich sílu? To je super otázka. Já když to vezmu jako za sebe, tak já jí dávám jako absolutně jako ženě tu důvěru, že prostě to, jak koná, říkám vždycky, konej tak, jak ty to cítíš. Protože náš vztah je založený na lásce, na tom řekněme hlubokým citu, který tam máme, a na důvěře, díky které si můžeme dovolit svobodu v tom, že nemáme jakékoliv omezení fyzické, že bychom někomu něco zakazovali, nebo emocionální, nebo jiné. Takže já tady v tom absolutně jako nechávám tu svobodu a tu volnost, ať vlastně koná tak, jak ona cítí. Já myslím, že jsem rozuměl otázce správně. Já to možná trošku doplním. Mě to napadlo, když jste si nemohl dát sachr. Já jsem si ho dal, my jsme si ho dali, ale už mi poháněla. Jako. Jedem. Jasně. Já tady slyším, co všechno probuzený muž má chápat na ženě. Mm-hmm. A že to má tomu rozumět a podobně. A mm-hmm. Říkám si, kde je ta část, kde žena by si měla tomu sama rozumět a umět to komunikovat s tím mužem. Určitě, to je... Kde? Že takhle já si představuji jako rovnocenný vztah, jinak pořád mám trošku jako někde vedle dítě, který neví, co se s ním děje a já to mám chápat a řešit. No já myslím, že to, co vy říkáte, tak má mnoho žen s námi muži, že mají ten pocit jako o nás a já bych určitě nechtěl, aby tady vlastně i to moje povídání bylo jako co má muž dělat a aby jako ta žena byla šťastná a spokojená. Jo? To spíš má být nějaký trošku návod na to, jako co to vůbec je, aby my chlapi jsme se probudili. A ono tady v tom není moc o tom, jako až na ten ženský cyklus, tak si myslím, že zatím všechno to bylo jenom o nás, jako o nás mužích samotných. Jo. My musíme pochopit sami sebe. My musíme nejdřív naučit vlastně chápat, naslouchat sami sebe, jít do té hloubky a v tom vlastně být jako sami sebou. Pak vedle nás mít partnerku, která jde podobnou cestou, která vlastně taky jde do sebe, do své ženskosti, současně umí pracovat i se svým vnitřním mužem, protože některé ženy vnitřního muže vzdávají a stávají se vlastně pouze těmi jako opečovávatelky a často jsou to ty, které jim se potom ale dějou určitá příkoří a oni vlastně jak si tu příčinu hledají kolem sebe, než to, že třeba oni jako ženy by taky měli si definovat ty hranice, znamená, měli by oni probudit toho svého vnitřního muže. Takže tady konkrétně jenom u toho ženského cyklu, tam já vnímám jako povinnost nás mužů, abychom to navnímali, abychom
v tom byli citliví, protože si myslím, že patří k tomu, prostě abychom naslouchali našim ženám, abychom jim byli tou emocionální podporou, abychom vlastně toto o tom druhém pohlaví věděli. A současně, až budu mluvit k ženám, když bych měl tady přednášku pro ženy, tak bych přesně zase říkal, co je zapotřebí, aby ženy pochopily u nás u mužů. A já vám to rád dneska tady předám aspoň pár bodů. A to je první, co musí žena pochopit, aby ten vztah fungoval, je, že muž na prvním místě. Co má muž na prvním místě? Tak. Aby muž byl šťastný, spokojený a vy jste s ním mohli žít šťastný a spokojený život, tak váš muž na prvním místě bude mít své životní poslání, to znamená to, v čem se realizuje, v čem se našel. A když on se v tom najde a bude v tom šťastný a spokojený, tak bude činit šťastnou a spokojenou i vás a bude s ním život úžasný. Chlap, který tady to neví, anebo chlap, kterému je to odebíráno, protože žena má pocit, že se zamiloval víc do práce, než do ní, tak to nebude fungovat. To je jedna věc. Druhá věc, už jsme to tam říkali i na to v tom hlavním sále, a to je vlastně to, že ženy by měly si, už je ten čas, že by si vlastně ženy měly přeskládat priority a pořadí v rámci rodiny, fungování rodiny, protože my muži, právě protože máme nějaký svůj cíl, svoji vizi, k tomu chceme mít samozřejmě ideálně partnerku, která nás následuje, ale která současně má i tu svoji svobodu a chceme vnímat na prvním místě náš vztah a teprve důsledkem toho vztahu jsou děti. A jestliže vlastně ženy to mají tak, že kromě toho, že zapomínají sami na sebe, tak vlastně hned potom tam mají děti a my muži zůstáváme až někde prostě stranou, jakože až po těch dětech, tak je to něco, co dlouhodobě žádný chlap ve vztahu neustojí. Žádný chlap, který je skutečně ve své síle. Protože prostě každý chlap chce vědět, že základem toho vztahu jsou ti dva dospělí a teprve v důsledku toho vztahu dvou dospělých vlastně vznikla ta rodina a ty děti. Jo? Když máte, vemte si, když jste v letadle, tak tam se učí nasazovat ty masky, tak vždycky první, kdo se je má nandat vlastně sobě. To znamená, dospělí si to nandají, sami se o sebe ošefují, to je to já, pak se staráme o ty ostatní. Jo? Takže to je třeba mimochodem, když vlastně budu reagovat na vás, jsou dvě věci, které když říkám, tak často tím některé ženy strašně naštvu. Protože já vlastně, ty ženy si to některé přeberou, to znamená, že já nikdy nebudu pro chlapa na prvním místě. Pokud to chcete takhle brát, tak ne. Protože to není totiž správný muž, to jako ve skutečnosti žádnou ženu, která je ve své ženskosti a v té své vědomí ženě, prostě nemůže bavit chlap, pro kterého by ona měla být na prvním místě. Protože chlap k tomu není zrozen. Chlap je zrozen proto, aby tady na tom světě něco prostě vytvořil, změnil, dokázal. A my vás, ženy, potřebujeme k tomu, abychom to dokázali. A potřebujeme tu lásku, potřebujeme tu podporu. A proto jsme ochotni pro vás zase padnout. Protože máme ten pocit, že my to děláme pro vás. Jo, tam to není, že my to děláme pro to své ego, že jako... Bacha, jo, tam zase, abyste pak doma chlapi nevykládali, hele, tak Maruš, já teď budu rok v prdeli, protože já teď makám na kariéře, budu ten ředitel a máte v tom to svoje vlastní ego toho, že chcete být ředitel, jo, o tom se nebavíme. Bavíme se o tom, že skutečně půjdete za nějakou svoji vizí životní, za něčím, co má trošku větší rozměr než jenom nějaká pozice nebo než peníze, které zatím jsou. Takže už tady ty dvě věci, když řeknu to pořadí, A pak s těmi dětmi, tak to v mnoho ženách rezonuje velmi, velmi intenzivně a když jsme to doma vlastně společně rozebírali, tak to taky byla součást našich intenzivních hovorů. I nějaký slzičky tam proběhly. Určitě. Pro ženu by měla být žena sama pro sebe na prvním místě? Abychom si jenom špatně nerozuměli. To není jako, že ten muž přijde z práce a teď si jako předpokládá, že manželka poklekne, ukloní se, že je doma a zapomene na svůj život, na svoje děti a teď jako ten muž je tady a já se z toho zblázním. To nemám na mysli. Když má ten muž tu práci, mm-hmm. ten cíl, mm-hmm. ta žena má v určitém období svýho života, třeba teď je momentálně čas mít děcka, ano? Pak zase přijde ten partner, když teda
vydrží? No, to takhle úplně právě nemůže fungovat. On pak moc, on nemusí vydržet. Tam prostě je důležitý, aby i když ty děti máte malý, to tam říkala, jak se jmenuje Lilian? To bylo hezký, jo, tak vlastně říkala, že právě když máte ty malé děti, to je stejný jak ten chlap, jo, my přijdeme a taky v daný moment musíme být té domácnosti přítomní, nejenom fyzicky, ale i duševně a srdcem. A to se od nás očekává, že to tak bude. A my chceme tady v ten moment, aby i ta žena, samozřejmě my pomůžeme taky s těma dětma, jo, to není jako, že jako teda, tak Maruš dělej, já tady teď si lehnu do křesla a počkám, až ty parchanty nějak vyřešíš a pak jdeme na tu večeři. Pomůžu jí s těma dětma, máme tam nějakou tu dohodu, ale potom ta žena přestane hrát tu roli nebo být v té roli matky a vrátí se do role partnerky a já přestanu být v roli šéfa v práci nebo prostě někoho v práci a jsem v roli partnera a teď máme ten vědomý vztah a na to se nemůže čekat 2, 3, 4 roky, až děti vyrostou. Můj názor. Jo? Jako moje životní zkušenost je, že to nefunguje. To byl jeden z důvodů, proč mi ten předchozí vztah prostě krachnul. Protože prostě tam neexistoval vlastně prostor na to, aby jsme byli taky někdy sami. Jo? Těch důvodů tam bylo víc, ale říkám, můj názor. Přesouvá někam, ani se vlastně nedělí, ona se násobí, když máte ty děti, že tam, to je, není o lásce a o tom, koho máte kde nahoře, ale je to o té pozornosti, že když prostě i když třeba čekáte, až jdou ty děti spát, tak pak tu pozornost vlastně, tu péči věnujete tomu vztahu taky. Ani není to jenom o tom, že manžel přijde domů, umej nádobí, běž s košem, běž uspat děti, něco, ale že tu pozornost, že si prostě musí najít ten čas, najít tu pozornost i na to vyživování toho stavu, jako takový, že jde to zároveň, nepřijde mi to, že když přijde manžel domů, že tak čau, děti, běžte do pokojičku, ne, pro tatínka, že to musí vzájemně i být ten, jak jste říkal, ten manažer přijde domů, mění tu roli, ale nemění rovnou jenom na partnera, ale je zároveň otcem, takže ano, on splňuje obě ty role najednou, takže to musí být zájemně všechno. Já myslím, že to jde i cítit vlastně při té péči o ty děti, jo, že se to jako nerozděluje, že teďko vykonáváme to otcovství a ta matka, že jo, a pak teda jdeme jako, to přece to se musí prolínat. Určitě, a určitě. A to tam oba cítí, tak tam nemá problém. Tak no, akorát ta zkušenost, kterou mám, ať vlastní, ale já si musel pak pochopit, nebo i u lidí, je to, že vlastně ono to nefunguje v momentě, kdy právě jsme si přinesli nějaká vlastní zranění prostě do toho vztahu a většinou se právě, to tam bylo krásně řečeno vlastně v tom hlavní sále, že vlastně partnerství je o tom, že nám pomáhá vytahovat naše vlastní zranění. Takže když cokoliv, i co já tady říkám, někde vnitřně ve vás rezonuje jako negativně a něco prostě to způsobuje, tak prostě jenom vlastně jsem se dotknul, zabrknul jsem na nějaký váš prostě, na vaši strunku, která tam někde ve vás je něco, jsem prostě vám pomohl jako otevřít nebo prostě zvědomit. A to samý se vlastně děje i tady, jo? Když třeba někdo řekne, no já to takhle nemůžu mít, protože prostě přece ty děti jsou malý, a já jim musím popečovávat, tak ale tady žádný křen neřekl, že prostě máte děti nechat na pospas samotný, hladový prostě a tak dále. Jako to určitě tak není. To není prostě návod, jakože takhle 10 bodů a ty se zase rozdělí na 10 bodů. Prostě je to život a život je plynoucí, tak jako prostě naše životní energie, láska a úcta, která k tomu podle mě patří. Prostě úcta, důvěra, a respekt prostě k tomu druhému a to si vlastně připomínat si stále, říkat si fajn, dobře, teď jsem naštvaný, něco mi u toho druhého naštvalo, co to je prostě, je to skutečně jako to jeho chování nebo to, co dělá, anebo prostě je to něco o mně. Jo, to je třeba, já takovýhle analýzy sám se sebou vedu pravidelně, protože mnohokrát vlastně zjistím, že se to těch dětí nebo partnerky vůbec prostě netýká. Je to jenom prostě nějaká situace, jsem v nějakým presu, něco jsem měl do nějakého termínu odevzdat, nestihl jsem to, jsem v nějakým tlaku, to znamená, teď najednou vlastně vznikne nějaká situace, normálně bych na to nereagoval nijak, prostě nechal bych to být a teď mi to tady strašně vadí, protože proč je tady prostě ten papoušek, ten tady nemám přece ležet. Jo? Děti furt někde něco nechávají, že jo.
jindy bych se to nevšimnul, ale prostě teď, protože mám v sobě nějaký pnutí a to pnutí potřebuji dostat ven, tak ho prostě dostanu ven třeba takovýmhle způsobem. Jo. Neměli jsme prostor, abychom tady otevřeli téma milování a sexu. To je taky velké téma, které právě souvisí se vztahem, protože snažím se mužům, chlapům nám vysvětlit, že jaksi uvolnění stresu z toho života nemůže prostě fungovat přes sex, že ženy tady nejsou od toho, aby nám umožnili se uvolnit. Jako pokud se potřebujeme uvolnit, tak si to musíme vyřešit sami někde, nemyslím teď s jinou ženou, ale sami někde v svém soukromí. Milování by měla být řekněme, nějaká ta nejvyšší forma vlastně společného propojení a vlastně té, řekněme, nalezení u toho muže jako nalezení té lásky v tom srdci, protože my to přes ten sex máme, přes to milování to prostě máme, ale to nenajdeme, když v tom budeme hledat jenom to naše uvolnění, když v tom budeme hledat jenom to fyzično. Jo, Jak se uvolňovat pro muže, tak určitě je vždycky dobrý vědět vůbec, proč tam to napětí je. Napětí většinou vzniká, dlouhodobý napětí je, když nemám práci, která, nebo nežiju život, který by pro mě byl smysluplný. Pak jsem v napětí. Jo, jako můžu krátkodobě mít nějaký napětí, typu nestíhám nějaký termín, ale to není důvod, proč by jsem se měl uvolňovat sexem. Pokud prostě chlapi vyloženě fakt jako jedou a ten sex je ventil, tak je to většinou proto, že nejsou spokojeni s tím životem, který mají a jako pro nás ten sex je taky to upuštění, prostě tak to tam může zafungovat. Takže ten chlap by se měl vlastně vůbec položit otázku, jako proč to napětí v sobě mám. Protože my jsme, chlapi, jsme hodně založeni na fyzičnu, tak jedna z cest uvolnění prostě obecně stresu pro chlapa je prostě fyzično. To znamená vymlátit to, vyběhat to, jít do lesa, vzít klacek, prostě seřezat strom, prostě no, tak mlátit do země, to je jedno. Prostě něco, to, nějakým způsobem to za sebe dostat. Jo, ale jako vždycky si fakt jako říct, kde je ta příčina toho tlaku. Jo, prostě tam od toho jako dobrý začít. A pak teda říkám, ideálně prostě ventilovat to právě nějakou fyzickou činností. Jo, nějakou formou sportu nebo jako něco, kde se budu muset zapotit, kde fakt jako způsobem, že se ve mně začnou hejbat prostě hormony, vyběhne mi tep. To je vlastně cesta, jak to může sebe dostat. To je jedna z těch cest, jak vlastně můžeme ten stres ventilovat ven. Dobrý, je 6:45, asi bychom měli končit. Pokud vás budou zajímat nějaké další otázky, tak určitě mě klidně zkontaktujte na Facebooku nebo na webovkách petrjankřen.cz. Kontakt najdete na Facebooku, taky jsem pod tím svým jménem Petr Jan Křen, takže se s váma rád propojím, dávám tam jednak, říkám, občas mi napadají různé nějaké myšlenky, tak určitě máte-li chuť se něčím inspirovat, tak pojďme se tam propojit. Budu teď připravovat nějaké nové semináře na podzim a na rok 2020, tak když vás to bude zajímat, tak určitě tam něco najdete. Já děkuju za pozornost, za to, že jsem měl možnost s váma dneska tady něco nazdílet. Děkuju za diskuzi, která tady byla fajn a mějte se moc krásně a zkuste co nejvíc žít probuzeně. Mějte se hezky.